Dobrý den. Některé věci jsou u nás napřed. Meteorologům třeba začíná podzim už 1. září a hydrologové mají také svou specialitu. Hydrologický rok. Má sice 12 měsíců, stejně jako ten kalendářní rok, ale začíná už 1. listopadu. A je proto dobrý důvod. Hydrology zajímá, kolik vody v Česku během roku spadlo, kolik jí řekami odteklo a jak se změnily její zásoby v krajině. Je tu ale malý háček. Když si spočítáme vodní bilanci za kalendářní rok, čísla nám nebudou sedět. A může za to sníh. V listopadu a v prosinci totiž reálně hrozí, že případný sníh na horách už neroztaje a vydrží až do jara dalšího roku. A to znamená, že se letošní sněžení projeví na průtoku v řekách až s jarním táním. A to už je jiný rok, než ve kterém srážky spadly. Hydrologové proto přesunuli pomyslné zúčtovací období vodní bilance už na podzim, na 1. listopad. Spoléhají na to, že do začátku listopadu zatím moc sněhu nebude, anebo že většina stihne roztát. Konec starého bývá začátek nového a začátek nového je důvod k oslavě. V mnoha institucích, které se zabývají hydrologií, tam slaví 31. říjen jako hydrologický silvestr, takzvaný HYSIL. Slaví se různě, například v Praze pořádají hydrologové z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy běh na běžkách z Václavského náměstí ke kolejím Budeš. U nás v Českém hydrometeorologickém ústavu hydrologové každoročně pořádají společnou procházku kolem vybraného vodního toku. Letos si ale budou muset užít každý zvlášť. 1. listopad je za dveřmi a nový hydrologický rok tak brzy začíná. Postupně připravujeme další témata. Napište nám, co by vás zajímalo na náš e-mail info@chmi.cz. Mějte hezký den a brzy zase na viděnou.